Byli jednou Jeníček s Mařenkou a byli chudí. A Matěcha je poslala do lesa. A otec teda šel s dětmi. Otec přivázal sekeru ke stromu, aby děti slyšeli hlas sekery. Ale on odešel a děti tam nechal. A děti šly dál a najednou Jeníček ucítil vůni. A on vyšplhal na strom a uviděl v dálce světýlko a zavolal na Mařenku. Mařenko, vidím světýlko tamhle. A Jeníček slezl a šli a přišli k perníkové chaloupce. A vlezli na střechu a uloupli si perníček a Jeníček zavolal na Mařenku. Na Mařenko, házím ti perníkovou tašku. A najednou vyjde ven Ježibaba a ptá se, kdo pak mi to loupe perníček. To je Větříček. A Ježibaba jde dovnitř. A znova si vezmou perníček. A Ježibaba znova vyletí z chaloupky a říká, kdo pak mi to loupe perníček. To je Větříček. A najednou je uviděla a řekla, jen pojďte dál, děti. A děti šly, protože museli. Ježibaba jim řekla, nechcete se povozit na lopatě, rádi bychom, jenomže my to neumíme, můžete to nám ukázat? Ano, takhle si vlezete na lopatu. A Jeníček s Mařenkou ji strčili do pece. Konec.